Ahoj, děti, podíváme se na stranu 12, opakování násobení číslem 2, cvičení 1, přečteme si zadání. Vypočítejte, zakroužkujte výsledky, které jsou menší než 10. Tak to si zakroužkuji, abych na to na konci nezapomněl a jdeme do počítání. Tak, zavřete si oči, já vám budu diktovat příklady a vy se snažte je vypočítat dřív, než. Řeknu správný výsledek já a než to zapíšu. Ano, takže máte zavřené oči? Jdeme na to. 5x2 rovná se 10. 4x2 rovná se 8. 10x2 rovná se 20. 1x2 rovná se 2. Sedm krát dvě rovná se čtrnáct. Šest krát dvě rovná se 12, Nula krát dvě rovná se nula. Dva dvě rovná se čtyři. Tři krát dvě rovná se šest. Osm krát dvě rovná se 16. 9 krát 2 rovná se 18. 4 2 rovná se 8. Tak nyní můžete otevřít oči. Vypočítali jsme všechny příklady pokud jste to stíhali, tak je to v pořádku. Pokud ne, no tak si ještě budete muset vybrat nějaké cvičení, na kterém si procvičíte násobení číslem 2. No a ještě tady máme jeden úkol, menší než 10 zakroužkovat. Tak co je menší než 10? 8, 2, 0, 4, 6, 8. No a vždycky si raději Vše zkontrolujeme a máme to v pořádku, takže fajn. Zopakovali jsme si násobení číslem dvě.